Já vám děkuju. Šílenství, jako se lidi radujou. Já vám přečtu příběh. Žádné důvody k životu. Nesnesitelný den se nedal zastavit žádnou dávkou čehokoliv. Mizerie se vsakovala do poulicích nic netušících, kráčejících lidí a já necítil žádnou lítost. Byl jsem ze svého poklidného uvažování o bolesti každého kroku posledních dní vytržen tak nepříjemnou silou, že mě vlastně uspokojovalo utrpení veškeré nemocné lidské populace. Při onany jsem si málem otrhl důležité části pro zachování rodu. Chtěl bych vlastně něco zachovávat. Láhev rumu se provokativně leskla na polici a žena nejvíce zneklidňující můj rozkrok mi zavolala, že jsem prý nepříjemný, žárlivý a tak trochu celkově sebevražedně znějící. Já ale neměl sebemenší chuť se zabít. Popadl jsem lesknoucí láhev, přihnul si a kouzlem tančícího démona se přesunul na olšanské hřbitovy. Bylo ovšem kolem páté a dveře jednoho z nejklidnějších míst pro mou nemocnou poetiku byly zavřené. V nedalekém parku postával hlouček stínů v kapucích a lákal mě svou povědomou vůní. Ahoj. Mohl bych se přidat, snad byste mě mohli vytrhnout z mizerie dnešního dne? Hovory stínu se zastavily, stáhly si kapuce a obnažily tím své identity. Byly to tři ženy a jeden zakrslý mladík neurčitého věku. Ovšem nevíme, jestli tě pak pustíme z naší přemilé společnosti dál. Měl bys si nás pobavit, pokud chceš trávu, pokud chceš radosti. A pokud bys snad chtěl i dnešního večera zasunout svůj stárnoucí út do jedné či více z přítomných dam. Tak děkuju. Nic takového se nekonalo. Potáhl jsem si s navyklým gestem silného kouře, vydechl a spatřil všechna pekla života věsně ještě v zřetelnějších barvách. Vy nejste skuteční, vás nemohu šoustat. Natáhli si kapuce na hlavu a stali se opět stíny. Ano, nemůžeš. Řekl hlas, jež pravděpodobně patřil ženě, nyní opět stínu s největším poprsím. Vrátil jsem se opět domů do bordelu, do úzkosti prožívané samoty a opět se chopil láhve rumu. Ve stejné hodiny neměné pozici jsem se dočkal následného rána. Z relativního klidu mě vytrhlo až šílené bušení do dveří. Otevřel jsem a nebyly tam ani stíny. Zhroutil jsem se k zemi a již nikdy nedokázal vstát. Jsem připoután k bolesti a nerozumím ničemu, co se stalo, co se odehrává. Žena mých nejtajnějších představ přišla až po několika dnech a po těle měla modřiny. Zhroutila se vedle mého ochrnutého těla a na místě zemřela. Nedokážu se zabít. A to i přesto, že bych k tomu snad i měl jisté důvody.